Brněnský mezinárodní veletrh pro dřevospracující a nábytkářský průmysl WoodTech 2017 potvrdil svou pozici nejdůležitější dřevařské a nábytkářské události pro Česko a Slovensko. Letošního veletrhu WoodTech se zúčastnilo více než 319 firem z 18 zemí. Nemohli zde chybět zejména ti, kteří udávají směr, tedy významné firmy, respektovaní odborníci a také řady koupěchtivých návštěvníků. Společnost Rojek je nejen tradičním vystavovatelem na veletrhu WoodTech, ale především významným hráčem ve svém oboru. Dvě výrazné expozice společnosti Rojek na prestižních místech v pavilonu B stále přitahovaly nejen pozvané odborníky, ale i řadu dalších zájemců o nabízenou techniku. Firma Rojek jako tradiční český výrobce dřevoobráběcích strojů se účastní veletrhu WoodTech, který je 15. v řadě a představuje zde své výrobky ve dvou výrobkových řadách. Jedná se o řemeslnické dřevoobráběcí stroje a profesionální dřevoobráběcí stroje inovované série 9. Formátovací pila Rojek PF400S jakožto novinka na letošním veletrhu WoodTech je vybavena kotoučem 400 mm a předřezem 120 mm a je vybavena ovládáním zvedání a naklápění kotouče v elektromotorické verzi a doplnili jsme ještě tento model novým posuvným stolem na tyčích, který má šíři 400 mm. Dále je tato formátovací pila Rojek PF400S vybavena digitálním odčítáním na podélném a příčném pravítku, sloužící k přesnému odměřování délky řezu. Další novinkou firmy Rojek na veletrhu WoodTech je tloušťkovací fréska Rojek RFT630. Jedná se o tloušťkovací frésku s šíří stolu 630 mm. a výškou tloušťkování 300 mm s úběrem třísky maximálně 8 mm. Tento stroj je vybaven programátorem pro snadné ovládání a přesné ovládání. Nyní se nalézáme na druhé expozici firmy Rojek, kde vystavujeme odděleně další výrobkovou řadu výrobků Rojek a jedná se o výrobky tepelné techniky. A dále zde vystavujeme obchodní zboží, lehké dřevoobráběcí stroje značky KDR. Společnost Rojek sem na výstavu WoodTech přivezla i některé zástupce ze sortimentu tepelné techniky, jmenovitě to jsou teplovodní kotle s označením KTP, kde děláme vlastně výkony 20 až 80 kW. Toto jsou kotle bez ventilátoru, určené pro spalování hnědého uhlí nebo dřeva. Pak to jsou kotle s ventilátorem se zřízeným procesem spalování s označením PK, kde děláme výkony 20 až 60 kW. Tyto kotle jsou určené buď to jak na uhlí nebo na dřevo a na dřevo splňují dotační tituly. A pak to jsou kotle s označením A15 nebo TKA25, které jsou vlastně určené pro automatické spalování pelet nebo hnědého uhlí. A tyto kotle jsou taktéž určené pro kotlíkovou dotaci. Gratulujeme společnosti Rojek k úspěšné prezentaci a těšíme se na další veletržní setkání.